Ahoj děti! Dnešní hodinu si budeme opakovat zase rytmus. Všichni znáte určitě písničku Pes nám spadla. S touto písničkou si to budeme procvičovat. Takže si připravíme zase ručičky a budeme dávat pozor. Tak ať se daří! Děti, taky jste si všimli, že jsem tam byla dvakrát na konci? Byla jsem tam dvakrát, výborně. A jestli pak víte, co jsem tam dělala? Já jsem zpívala k té písničce druhý hlas. Zněl jinak než ten první, že jo? Ale k sobě dohromady to hezky ladilo. Tomu se říká dvojhlas. Tak, až se příště uvidíme, tak si ho vyzkoušíme naživo. Schválně, jestli to pro vás bude těžké, anebo lehké. Pa, pa!